Stovky běžců, trať pro děti i dospělé, úžasná krajina okolo jezera Milada a báječná vánoční atmosféra. Tak by se dal ve zkratce popsat už pátý ročník běžeckého závodu Winter Milada Run. Ten se konal v Chabařovicích v sobotu 10. prosince. A nechyběl svařák, Mikuláš, čert, sněhulák a vánoční stromeček. Jsme nadšení, že se tady v tu předvánoční dobu vlastně sešlo víc jak 500 lidí. Měli jsme tady čerta, Mikuláše, téměř 100 dětí, měli jsme vlastně 4 tratě. A sešli se tady ty místní elitáci, takže jsme rádi, že to mělo takhle velký ohlas. Je to asi nejkrásnější běžecký závod, který se tady odehrává na Miladě. Je to série 3 závodů. My chceme podporovat aktivity v regionu, které jsou pro lidi. Vnímáme to jako svou společenskou odpovědnost a při téhle akci cílíme hlavně na děti. Jsme generálním partnerem dětských závodů a mám strašnou radost z toho, co běhá děti a jezdí na kole v létě. Na tratě dlouhé 5,3 a 12,5 kilometru vyběhli běžci z celé republiky. Na Miladu dorazili lidé z Prahy, Žatce, Teplic, Děčína, Liberce, Roudnice nebo Plzni. Sportovat mohli i děti. Vyběhnout mohli na olympia dětské závody na 500 metrů a 1 kilometr. Trať na 5 kilometrů ovládl Petr Zuda s časem 18 minut a 17 vteřin. No, trať byla moc pěkná, na to, že měl být dneska sníh, tak bylo jenom trošku bláta, jinak skoro suchá a běželo se strašně, protože jsem měl kvalitního soupeře a z České Lípy, se kterým jsem se trápil celou dobu a pak ve finiši jsme si to rozdali. No. Za ženy doběhla nejrychleji 5-kilometrovou trasu Jana Pekařová z Turnova v čase 20 minut a 3 sekundy. Na Miladě běžela už po třetí. Ta trasa byla moc pěkná a celkově tady ta krajina je taková jiná oproti tomu, na co jsem zvykla, protože u nás prostě jsou spíš jako ty skály a nebo naopak, když já studuji totiž v Praze, tak tam je naopak rovina, tak je to taková změna příjemná. Absolutním vítězem 12-kilometrového závodu se stal František Dočekal z Maraton klubu v Kladně. Do cílové čáry doběhl s časem 44 minut a 46 vteřin. Jako dneska to bylo dobrý, nebyl žádný led, neklouzalo to, takže paráda, ani vítr nebyl, takže super, terén paráda, nohy dobrý taky, boty taky, takže dneska si to sedlo pěkně. No. Winter Milada Run letos přinesl i charitativní rozměr. My jsme velmi rádi, že společnost Metrostav spolu s Milada Tour věnuje 30 000 korun mamince Martinka, který měl takový smutný životní osud a že mu vlastně můžeme pomoct na léčbu a na lepší život. Winter Milada Run zakončil oblíbený sportovní seriál Milada Tour v roce 2022. Další sportovní seriál pro veřejnost Milada Tour se uskuteční zase v roce 2023 a více informací získáte na stránce www.miladatour.cz. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.